Písnička Jedu do Varu je od Petra Vondráčka a jeho Lokomotivy a Petr přišel za Jitkou a Honzou dneska posnídat. Petře, lidé tě znají nejen jako muzikanta, který doprovázel pořad Šimka a Bubílkové z Politiky netančím, ale na obrazovce ses objevil i v mnoha seriálových rolích, většinou jako svůdník, například Velmi křehké vztahy, že jo, nebo První republika, či ve filmu Bestiář. Natočil jsi letos něco, nějakou roli? Letos, 2014, člověče... Si to ani nepamatuješ, víš? Ne, tak to bych si, já toho mám tak jak šafránu, já si to pamatuju, všechno si pamatuju, každý den do posledního puntíku. Já, poslední seriál, který jsem se objevil, tak to byla První republika. A film? Kde jsem měl Rudyho Tomana. A poslední film byl Western Story, ale to je podle mě tak 2,5 roku. Jo, ale pozor, jo, já jsem tě včera viděla v úplně novém filmu paní Pavláskové Ireny. A to se jmenuje Fotograf, a ty tam hraješ moderátora ještě s Jorgou, naší bývalou kolegyní. S Jorgou Hruškovou. Ano, s Jorgou Hruškovou. To je pravda. A ty jsi viděla film už si viděla? Já už jsem ho viděla. K nám totiž přijde Vilma Cibulková na snídaní. Jo, takhle. Takže my jsme před premiéře mohli novinářskou produkci jako vidět, jo. Já jdu 6. ledna na premiéru tu oficiální, tak prostě vím, že to už se, protože to je opravdu moc hezký film. Jo, ale já tam byl, podle mě tam vyskytnul, to ty potvrdíš, když to viděla asi tak minutu víc, ne? Ano, máš tam asi 2 minuty, no. Protože Karel Roden jako hlavní role, že jo, titulní, tak jakoby ten Saudek, nerad říkám to slovo jakoby, ale je to v případě na místě. Tak tam je jako na rozhovoru v televizi. No, ano. Já ho zpovídám. Ano, ty ho zpovídáš, ano. Ty ses objevil v minulosti v muzikálech Adéla ještě nevečeřila nebo Limonádový Joe. Pokračuješ v muzikálech dál? Já, abych byl upřímný, musím říct, jak říkají herci, všichni herečky. No, musím říct, že teda... Aktuálně teď žádný nejsem. Nejseš? Ne. Ale můj diář je neprosto plnej. Ale to máš, až do roku 2016. Water spinning. Rozumíš? Diář, nestíhá. Úplně tak. Nasycený. Ale takže teď nikde. Miluji tě, ale hraju akorát na piano. To je taková hudební komedie. Aha. No a na TV Prima vedeš jako moderátor úspěšný pořad a teď nevím, jestli říkám dobře správně název, co to je? Tak mi řekněte, co to je. Víš, tak. To spadne, jak se rozbije hodiny. Co to je vlastně za pořad? Jmenuje se to Kdo je kdo. Jo, Kdo je kdo. A je to takový, ono se tomu říká panel show. Jako když jsme v těch termínech moderních. Trochu to je podobný Hádej, kdo jsem, který jsme dělali 4 roky na Primě. A teď se to jmenuje Kdo je kdo. Má to jiný princip, nechodí tam už povolání, lidi jsou jako z ulice v uvozovkách. Ale hádej se tam různý předměty, osobnosti a tak. A je tam 6 soutěžících slavných. Bob Klepl je tam, Alice Bendová, Dana Morávková, Zounár, Těžký pokondra. A další a další, třeba Kohák, taky to je zlobidlo takový. No a každý představuje někoho nebo něco. Ale Kohák většinou nic neví, jsem vysledovala. Ale to on tak jenom. Jo, on dělá. On je velice inteligentní člověk. A to, že je to rebelius, to je jasný. To je jasný. Takže to tě baví, protože tam je opravdu o zábavu postaráno. Ano, to jo. Hele, herci, moderátoři, že muzikanti mají o svácích většinou naplno, pracují i na Štědrý den, i na Silvestra. Jak to máš ty? Na Štědrý den ne, na Silvestra taky ne, protože i když bych rád pracoval na Silvestra, protože Silvestra, jako že bych slavil nějak plánovitě, nepotřebuju. Radši bych pracoval, ale nepracuju letos. Pak vám řeknu proč. Dobré ráno, vydal Petr Vondráček nějaký CD, ptá se nás tady posluchač a napsal nám na 774-39-38. Asi ho tvoje úvodní melodie, kterou jsme dneska hráli po 8 hodině Jedu do Varu, oslovila, tak prodej si to, Petře. To jsem rád, že ho oslovila. Poslední jsme vydali CDčko v roce 2007. Jmenovalo se 4 z vlaku a jazz. Tak trochu jako ten seriál 4 z tanku a pes, my paměti. To bylo první a poslední, nebo jak? Nebo to bylo čtvrtý. To bylo čtvrtý a poslední. Máme 4 celkem. Na našich stránkách lokomotiva.cz, myslím, že jsou ještě k objednání ty CDčka. Posluchačka Gábina se ptá, jestli máte nějaké koncerty. Koncerty, no hrávali jsme několik let v klubu Limonádový Joe, jinak samozřejmě hrajeme na různých plesech a firemních akcích a tak dále. Posluchačka paní Lukášová tě viděla ve Dvoře Králové nad Labem a říkala, že jsi klavírní borec a že si to včera jasně dokázal. Můžeš vysvětlit, co jsi dělal ve Dvoře Králové nad Labem? Včera jsme ve Dvoře Králové nad Labem hráli Miluji tě, ale což je hudební komedie, kde hraju na piano a je to dobrý a přijeli jsme v jednu a jsem ochrápaný. Ale jsi ve formě. Jo, protože jsem si dal jenom malou Plzeň. Působíš příjemně. Ty jsi vyrůstal na hudbě Elvise Presleyho, můj táta miloval Elvise Presleyho. Zdravím tátu. No, už nežije, bohužel, hezká vzpomínka na něj, ale miloval ho. Ty jsi vyrůstal na hudbě Elvise Presleyho. Můj táta už je s Elvisem, já tam taky ano, přesně tak. Já jsem vyrůstal Elvise pro mě něco jako druhý táta, já jsem se ho pouštěl v půjčocháči, když jsem se vrátil ze školky. Hudba, oblečení, vlasy, všechno.
Jako jak Elvis. Jako, no přesně. No, všim, všim, i s tím, jak měl rád maminku, všechno, jak brzy zemřel, všecko. Diskografii máš doma? Diskografii, no mám. Myslím jako kompletně nějakou. Ale prosím tě, mám skoro všechno, ale mám to tak roztroušený všude, nejsem ten pečlivka, co by to měl v jedný polici. V odpoledním pořadu Fanda a jeho česká banda ano. Improvizuješ. Ano. Hraješ jako bez not, dáváš to z paměti všecko? No, jasně, a proto tam jsou i nějaký chyby, jen tak by ucho. Já vždycky se podívám krát na text a pak do toho jdu a šlapu do toho, ačkoliv si to v podstatě vůbec nepřipravuju pořádně. Když už se nás tady posluchači na začátku toho našeho vstupu ptali, jestli máš koncerty, jestli máš nějaké CDčko, tak je jasně cítit, že je zájem o tvoji muziku. A tak mě napadlo, jestli bys třeba nechtěl nějaký velký, takový ten hit rádiový, který se bude hrát z domácní a na věky ho si ho budou všichni pamatovat. Já myslím, že náš největší hit je asi když si bereš Jana ženu za ženu, který možná ještě taky pustíme dneska, nevím, podle mě v archivu tak. Když ho najdu. No. Tak to je asi největší hitovka. Já nemám žádnou ambici. Nemáš ambici. Ty jsi z toho jsem vyrostl, 39 za chvilku. Jasně. To znamená, že jo, takže to mladiství, řekněme, rozjímání a naděje jsou pryč. A k tomu tady mám ještě jeden dotaz od našeho posluchače. Tom z Vyššího Brodu píše nám pravidelně a ptá se vždycky všech celebrit, které k nám přijdou snídat, jestli vědí, kde je Vyšší Brod. Vyšší Brod? No to je tam, kde končí Střední Brod. Dobrý. A když kousek povylezeš nahoru, tak seš ve Vyšším Brodě. Super, Petře, proč nehrajete na Silvestra? Chtěl si to zmínit? Protože si chci koukat na televizi. Dováno, posluchači se ptají, proč nehrajete někde na Silvestra, tak a kdyby přišel nějaký kšeft? Kdyby přišel, tak třeba, no jak se nám bude, asi jo, třeba, taky záleží na tom, jestli nám dají dost nebo málo. Můžete nechat vzkaz tady u nás u Impulzových a pokud byste o Petra měli zájem a na Silvestra chtěli, aby vám hrál, my klidně kontakt předáme. Ano. Chceš i negativní dotazy? Jako ať se jdu vyspat? Ne. Chceš i negativní dotazy? No tak jeden. Občas chodí i negativní tak, jo, dotazy. Tak dej mi jeden negativní. Proč ve Fandovi przníš písničky? To byla odpověď. Cože? To byla odpověď. Že proč przním písničky? Jo, no teďka ten smích je. Když to nikdo nezespívá líp než ten původní interpret. Že o to tady nejde přece, abych se snažil napodobit co nejvíc toho Karla Gotta nebo Elvisa, když to přece nejde. Ano, přesně no, tak. Tak przním, to je ošklivý slovo teda. Proč, no. A co vy przníte? Napište nám. Posloucháte Impuls na 774-39-38, můžete dál poslat svoje dotazy. Máme tady taky jedno výročí. Lokomotiva 20 let v původní sestavě, tobě je 38, spolu jste 8 let. To ano. Je poměrně slušný. Jak začínali, 20 let jsme spolu. 20 let, pardon. Když mi bylo 18, chtěl říct. Ano, přesně tak, ano. Tak jsme, ano, první vystoupení Lokomotivy bylo vlastně, nebo jedno z prvních na mým maturitním plese, kde jsme to rozsekali tak a pak jsem dostal u maturity 4 jedničky, díky tomu vystoupení, se myslím já, až tak chytrý jsem nebyl určitě. Prospěcháři. Petr, jinak spíš večeří, řekl bych, nebo svačí odpoledne s Fandou a jeho českou bandou, kde znáte i jeho hudební omáčky. V říjnu, Petře, 2009 jsi se stal otcem, narodila se ti dcerka Anička, ačkoliv si tvrdil, někde jsem četla, že nebudeš tehdy u porodu, byl jsi tam. Jak to vnímáš třeba po 5 letech, nebo co se stalo? Zopakoval bys si to? Jak to vnímám? No byl jsem rád, že jsem tam byl u toho porodu, protože jsem nakonec si toho víc vážím, toho dítěte, přece jenom i ty ženy, že to má opravdu těžký. Chlapi dneska už nechodí na vojnu, takže nemají v životě těžkýho prakticky nic a ženský toho mají tolik složitý v tom životě před sebou. Takže to jsem si uvědomil, ale bylo to taky díky tomu, že jsem měl s sebou kamaráda z Irska, ten mě hřál na prsou, dokonce i paní doktorka si se mnou potom cvakla. Jo. Jinak bych tam nevlez. Takže co bys doporučil mužům, že mají před porodem nebo mají být u porodu nebo nemají? Já nevím, tohle to, třeba můj děda, ten by v životě u porodu nebyl, nebo naši dědové. No. To bylo asi moc. Takže každý, ať si to udělá, jak chce. Jako já nejsem ten typ, že bych si to natáčel na videokameru třeba. To ne, ale zážitek. To jsem viděl v jednom americkém filmu, to, jak si to natáčel na video. To mi přijde už, jako to jsme na úrovni Facebooku a tady těch nesmyslů. Jo, žádné sdílení. Jaké tradice jsou u Vondráčků na Vánoce? Máte umělý nebo živý stromek? Živý vždycky byla borovice, protože do borovice se vejde víc ozdob. Když si koupíš hustý smrček nebo nějakou kanadskou jedli nebo kavkazskou, tak se tam skoro nevejde žádná koule. Když si koupíš a máte barvic. Velký koule teda, předpokládám. Kdo jako? No, jako no, jestli máš jako velký koule, se ptají. No, já to mám nakombinovaný, já mám něco malýho, něco velkýho. A hlavně hodně řetězy, to je potřeba. Dcera samozřejmě se těší na Ježíška, už jsme v úvodu zmínili, že kolem proletěl, že ti něco šeptal a tak dál. No. Psali jste seznam? Jo, Anička psala a krásně, i to vymalovala. A co takového dnes děti chtějí pod stromeček?
No tak není to nic, že bych chtěla nějakou vědecko-fantastickou literaturu, to zatím není její 5 let, takže chce takové adekvátní věci svému věku a samozřejmě ovlivněná takovým třeba krásným filmem jako Ledové království, že jo. Jestli jste viděli. Já jsem to viděl, no, jistě, Disneyovka. To je nádherná, Oscarem oceněná filmová pohádka, animovaná, tak z toho je Anička teď úplně štajf, takže ty věci, ten merchandising, jak se tomu říká, jen ať vydělají. Povedlo se jim to, ať vydělávají i v České republice. Mně to nevadí. Já si to koupím tu panenku za 2 500. A i za 3. Za 3 už je moc. 2499, tyto ceny milujeme. No Michal píše, že tě zdraví. No. Jak bylo náročné naučit se opeleckou písničku v divadelní hře Adela ještě nevečeřila? Pamatuješ si ji vůbec? Já si pamatuju fragment, on to zpíval Vlastík Zavřel. Ano. Ten mě prováděl, co by inspektor Ledvina, komisař Ledvina po Praze. A já jsem byl jako došelmanský Nick Carter. No a teď on mi ukazoval ty hospody, já jsem se tam jako s ním opíjel, že ano. Ano. A pak jsem zpíval tohleto. Barvu mu dodává Šumavská Otava a pěna přetěžká bílá, jak se škachmelý od rolníka, skvělý umělník, receptu polovic, pochází z Klužovic, mal vás opinka, jsou štětry plní kasu, za pivem utíká chuť, za dobráníka z budovaru, bývá, zpíváme spolej plní. Asi mi nebylo rozumět, co? Ale všechno to byly slova, které se týkají českých pivovarů. Aha. No a jako zahrát opilýho, to je pro mě brnkačka. Já rozumím. Tak já trénuju. Jsi velký herec. Teďka už voláme paní Marii, protože paní Marie ti tady něco bude nabízet. Aha. Pokud nám zvedne telefon. Snad to zvedne, pro boha. Uvidíme. Jestli musím něco nabídnout, to je škoda to nevyslyšet. No to jo. Paní Marie? Ano. Dobrý den, tady jsou Impulzovi Honza Jitka, taky Petr Vondráček. Zdravíme vás ze studia Rádia Impuls. Vy jste nám před malou chvílí poslala SMSku, že jste v pořadu Kdo je kdo viděla, že Petr Vondráček chce popelník s ledním medvědem a že prý mu ho můžete poskytnout. Můžete nám to přislíbit a můžete nám o tomto popelníku něco říct? No určitě, je to normální skleněný popelník, že jsou tam dva medvědi a já se toho ráda zbavím. Jo takhle, a dobrý den, tady Vondráček. Dobrý den. Já jsem neviděla, jestli ty legrace nebo není. Ne, není, já to takhle, já scháním, je to takový zelený popelník a na něm je lední medvěd, bílej, to je asi jiný popelník, že jo, to není ten... Celý bílej je. Jo, celý bílej, tak to je asi jiný. Co teď, no, ale, co ale teď? Petře, tak taky by si ho mohl vzít, když paní Marie nabízí. No já bych samozřejmě, ale jak to uděláme, to se potom musí nějak domluvit. Já vám zavolám po vysílání třeba, můžu si nalazit telefon? Můžete. Že bych vám napsal SMSku nebo zatelefonoval stran toho popelníku. Dám se spolu cigare... Já jsem neviděla, jestli třeba do televize nebo do rádia to poslat. No tak do rádia by to bylo ideální, protože tady jsem skoro každý den v Impulzu. No. A já vám pak pošlu něco na oplátku. Ne, nepotřebuji nic, děkuju. Paní Marie, jste moc milá, díky, že jste se ozvala do ranního vysílání a krásné Vánoce. Naslyšenou. Naslyšenou. Mějte se moc hezky, naslyšenou. To bylo příjemný, čověče. Paní Marie udělala radost Petru Vondráčkovi. Petra můžete slyšet v pořadu Fanda, jeho česká banda. Nezapomeňte si taky pořídit jeho CDčko z roku 2007. Ano, a už vím, jak se bude jmenovat příští CDčko. Medvěd v popelníku. No.